Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes, jak můžete vidět, krásné jídlo. Jdem si ukázat další jídlo, přátelé. Máme tady vůbec jako český jídlo, přátelé, nejkrásnější. Určitě na paprice znáte. Určitě bych tam nedával tam tu zelený. To zelený se mi moc nelíbí na té paprice, proto jsem nikdy neměl. Nevadí. Ale je to asi luxusní, ale asi je to nějaký jídelna, přátelé. Jdeme dále, přátelé, máme tady typický český jídlo, který Čech by si to asi nedal. Který Čech by si určitě nedal tohleto, je to řízek, dobrý, je to velmi, velmi dobře zpracovaný, akorát, že ta zelený, vždycky to zelený, mně přijde úplně zbytečný to tam dávat, když tam dám ty hranolky. Je to takový ochuzený tohle jídlo. Myslím si, že tohle jídlo by mohlo být na tom líp. Určitě nějaká ta tatarka by tam mohla být a mohlo to být trošičku lepší. Pivínko je dobrý a tamhle to druhý vypadá, že tam někdo má nějaký kosti, nebo co to má, ne, nějaký maso se zelím a s pivínkem. Moc dobrý, velmi, velice dobře zpracovaný, až na ty hranolky, přátelé. My už jsme některý teda tady viděli, samozřejmě, viděli jsme toho dost a tohle to vypadá taky velmi dobře. Lidi. Luxus. Myslím, že je to na způsob, jak bych to řekl, je to asi na způsob nějaký svíčkový, podle mě. Ale myslím, že je to trošičku jak guláš, přátelé. Mi to tak nějakým stylem přijde. Tady máme normální pizzu, jak vidíme. Pizza s různýma ingrediencema, co znamená, jakože tam máte rajče, jo, samozřejmě je to nějaký dietní trošičku a pro ty, kteří vlastně vůbec celkově nemají rádi tuční, tak si dají radši se zeleninou, zeleninová pizza. Dalo by se říct. O, tady máme další dobře zpracované jídlo. Sice je to rozmazaný, škoda, že je to rozmazaný. Mohlo by to by vypadat lépe, kdybych to dával na internet, tak dám lepší fotku. No, to je jedno. Nicméně, máme tady další gulášek. Myslím, že na guláši nemůžeme nic kazit. Gulášová polívka. Myslím, že fakt velmi zpracovaně dobře. Myslím, že bychom si dali každý. O, tady máme další dobré jídlo, i když to zelí mi přijde, že je takový zvláštní. To se mi moc to zelí nemám já velmi. Já vůbec celkově nemám rád zelí, takže říkám, za mě zelí nulový, ale to ostatní bych sežral. Akorát, že bych to měl asi suché, že? Hele, máme tady bulka jose, ne, přátelé, je to burger asi nějaký taky dost napařený, dost dobrý, ňamka, určitě bych si dal. No toho koně jsme viděli, to nemusíme vidět znovu. Krevetky, ňamka, taky úžasný jídlo, krevetky, kdo má rád krevety, určitě doporučuju. A tady jsou různý, jak říkám, různý plody a myslím, že taky úžasný, až na ty mušle, teda ty nemusím, vevnitř to je prý pěkně hnusný, nevím, nejedl jsem to, ani se mi to nechce jíst, samozřejmě, jo, samozřejmě ta klasika tady je. Tady máme další klasiku, určitě nějaká směs s masem, taky dost dobře zpracovaný, ale furt tam jsou takový ty knedlíky, dal bych k tomu něco jiného, ale chápeme.
tady jsou víc druhů, chtěli ukázat nám nějakou, že tady jsou i na to slevy, akce na nějaké různé jídla, tak tady je to úžasné. Jak vidíte, zase není to špatný, nevypadá to, to bílej takhle, ten talíř je úžasný, myslím, že si s tím vyhráli, zase dobrý, můžeme to okomentovat, že to je dobrý. Ale tady někdo si dělal na způsob bulka chose, jako jsem to dělal já. Dost pěkný, dost pěkný, dost pěkný. Akorát, že tam je asi, já bych, nevím, asi by mi to nechutnalo. Takhle bych to řekl. Asi je to domácí, ale myslím, že by mi to nechutnalo. Tady máme jasnou věc, další nějaký jídlo. To bych asi to jídlo, tohle to nezaměřoval nějak. Asi je to nějaký obyčejný jídlo. A jsou ještě samozřejmě obyčejnější jídla, samozřejmě. Ale fakt, zase tady máme kuřátko a knedlíčky. Moc dobrý kuřátko s knedlíčkama. Akorát zase si mohli vyhrát s tím líp, než je na talíři. Myslím, že takhle překrývaný se mi to nelíbí, kdybych to dostal do restaurace. Ale je to jejich názor, že? Tady máme skvělou snídaní vůbec celkově. Takže super snídaně. Myslím, že jsem řekl asi všechno, co jsem chtěl tady vám ukázat, přátelé. Dejte mi odběr nebo like, bych za to velice rád a budu se těšit na další videa. Zatím se mějte, určitě dáme nějaký s jídlem, ale třeba sladký zase, ukážeme si, okomentujeme a budeme se těšit na další video. Zatím se mějte, a tím ahoj.